V dnešní recenzi se podíváme na airbagovou vestu Dainese. Je to vlastně už druhý díl našeho seriálu, plánovaného seriálu o airbagových vestách, kdy v prvním díle Honza Zajíček velice souhrnně se podíval na celou oblast airbagových vest. Zrecenzoval vestu Furigen ve standardu nebo od dodavatele technologií InMotion a teď přichází druhý díl Vesta Dainese, to znamená výrobek od značky, která vůbec s touhle myšlenkou před 25 lety někdy v MotoGP začala a tady vidíme vyvrcholení celého toho technologického vývoje. Jak už jsem zmínil, hodně těch základních informací je v druhé recenzi vesty Furigen. Podívejte se na motorkáři.cz do kategorie recenze, tam si najdete úplně na pravou kategorii, pod kategorii vybavení a tam najdete velice obsáhlou recenzi Furigenu i s videem. Já si dovolím takový menší jako zamyšlení vůbec nad celou tou problematikou a nad psychikou člověka, co všechno takovej zájemce o airbagovou ochranu musí si v hlavě srovnat, s čím se musí smířit a hlavně čemu musí věřit. Když já si tady vezmu do ruky klasický páteřák, tak tady přesně vím, na čem jsem. Celou dobu za jízdy cítím, čím mám zpevněný záda. Nemusím ničemu věřit, tady prostě vím. Na druhou stranu, když si potom jezdec jako já spočítá, kolik času strávil tím, že musel řešit nějaký byť banální odřeniny, zlomeniny a zjistí si, jak velkou ochranu nabídne airbagová vesta, že to je taková ta jistota nejen zpevněný záda, ale obrovsky zpevněná přední část, zpevněný klíční kosti, které jsou na motorce hodně choulostivý, zpevněný límec okolo krku, to jsou všechno věci, které vám páteřák nezajistí a moderní airbagová vesta, to je ten důvod, proč ji chcete. Airbagová vesta slibuje ochranu nejenom při takovým tom běžným vycestování z motorky, kdy zádama do něčeho praštíte, ale měla by se nafouknout a udělat takový ten krunýř ze všech stran kolem jezdce i v případě highsideru, v případě, že do vás zezadu narazí auto, v případě, že do vás z boku narazí auto. No, všechny tyhle věci vyžadují to, abyste věřili, že to ten mozek téhle vesty správně rozpozná a v tu správnou chvíli tuhle náplň odpálí a tu ochranu zajistí. A zároveň, že nedojde k tomu, že to v rámci nějakého falešného poplachu odpálí ve chvíli, kdy zrovna v zatáčce vy jste přejeli větev a tak jako jste to ustáli, máte z toho plný trenky a do toho, kdyby vám ještě zase někdo odpálil ten z toho nafukovací pevný lešení kolem těla, to by byl zase další rizikový faktor. To je jeden z důvodů, proč jsem moc rád, že jezdím zrovna v Dainese, že jezdím ve značce, která má tohle know-how naprosto největší mezi ostatníma. Když se zájemce o airbagovou ochranu na motorce začne poprvé zajímat o všechny ty technologie a možnosti, bude muset v sobě překonat takovou tu nedůvěru v elektroniku a vlastně nedůvěru v něco, čemu tak úplně nerozumím. Já jsem to v sobě dlouho jako musel přebojovávat, nicméně uvědomil jsem si, že když jezdím na motorce, která má elektronický tlumič řízení, která má náklonový ABS, která má kontrolu trakce, kterou docela rád se na ní spolehnu při výjezdu ze zatáčky, tak už těm technologiím natolik svěřují život a natolik jim věřím, že potom nějaký přechod na technologii, která mě bude odpalovat airbag, už pro mě vlastně nemá smysl nějak váhat nebo tam mít nějaké větší zábrany. Já jsem si po jedné sezóně s Dainese okolo sebe
uvědomil, že když už pak jedu výjimečně jenom třeba s páteřákem, že ten pocit ochrany a té důvěry v technologie, už jsem si na něj hodně zvyknul. S páteřákem už se cítím takovej bezbranější, protože vím, že tady je ta ochrana nulová.